Na středu 26. července svolalo město Frenštát pod Radhoštěm další veřejné projednávání, které se tentokrát týkalo připravované revitalizace venkovního prostoru v těsné blízkosti místního kina. Všichni víme, že tady je dětské hřiště v nějakém prostoru, které by si určitě zasloužil nějakou renovaci, zkulturnění. Pod tím hřištěm máme prostor zahrady muzea, který víte, že dlouhodobě je neudržovaný, je nevyužitý. A my jsme chtěli najít nějakou cestu k tomu, aby jsme celé tady tu lokalitu zcelili a začali ji využívat. Prvotní myšlenkou bylo tam udělat jenom letní kino, ale z letního kina můžete všichni vidět v rámci té studie, se to trošku rozrostlo. Dětské hřiště by měl nahradit multifunkční prostor vhodný pro pořádání různých kulturních akcí. Celé té ploše vzniká takové jakoby splněné nádvoří, které nabídne variabilní právě možnosti umístění pódia nebo de facto nějaké volné produkce v kontextu kina, v kontextu základní umělecké školy a dalších těch kulturních budov, které tady v okolí jsou. Takže jako první taková jako klíčová představa toho prostoru bylo vytvořit kus kvalitní, zpevněné, hezké plochy, která nabídne vlastně tady ty všechny variabilní možnosti toho využití. Nové nádvoří také připomene významné osobnosti frenštátské kulturní historie. Nezapomnělo se ani na děti, vznikne pro ně úplně nová hrací plocha. Ta bude vybavena interaktivními prvky, které připomínají různě rozeseté bubliny. Každý z těch prvků vlastně, tak jak bylo i prezentováno, nabídne pohled do různých světů, do různých naučných témat a bude každý sloužit trošku jiné formě hry a hlavně té edukace. Na jejich podobě se mají kromě architekta podílet i žáci místní základní umělecké školy. Počítá se i s obvyklými houpačkami nebo prolézačkami a chystá se i výsadba různé zeleně. V lednu bude vyhlášen dotační titul, který bude kryt vybudování veřejných prostranství. Takže my bychom do ledna chtěli mít minimálně podanou žádost o stavební povolení na ten projekt, tak jak jsme ho dneska prezentovali s určitýma úpravama, kdy dotace nám může pokryt až 85% celkových způsobilých nákladů na realizaci toho záměru. Když vše půjde podle plánu, začne se stavět už v příštím roce. Více informací a zpracovanou studii najdete na webových stránkách města a městských sociálních sítích. Tam se také můžete k návrhu vyjádřit. Videozáznam celého veřejného projednávání najdete na webu www.tvbeskyt.cz.